Na konci června letošního roku se uskutečnil už 6. ročník turnaje na úctění památky velikána českého fotbalu, Memoriál Františka Veselého. Kvalita týmu je každoročně vysoká, Petrovi Procházkovi se vždycky podaří skutečně sem pozvat kvalitní kluby. Jo, malinko se to obměňuje, ale to je jedině dobře, jako to je k prospěchu, takže touto cestou chci i vedení tady Bílině poděkovat, že se jim podaří zorganizovat takhle prestižní a kvalitní turnaj. Turnaj jako každý rok je perfektně zorganizovaný, chtěla bych touto cestou poděkovat fotbalovému klubu Bílina, že tento stánek fotbalový každoročně pořádá. Opravdu ten turnaj má obrovský obdiv ode mě i od celého města a velice jim chceme poděkovat. Na turnaji se utkalo celkem 10 týmů v jedné skupině a mnoho utkání bylo více než vyrovnaných. Ještě více než hráči na paži tuto kolikrát prožívali rodiče na tribuně. Hejbejte se, Jirko! To určitě, já jsem taky dřív hrávala fotbal, takže jsem tady se synem teda a prožívám to strašně. Já de facto si, řekněme, i tím čistím hlavu a prostě líbí se mi to a nevydržím nefandit, takže ráda fandím a když to může pomoct mužstvu, tak určitě. Z vítězství na turnaji se nakonec radovala Slávie Praha, která tak naplnila papírové předpoklady. Od každého soupeře inkasovala vždy jen jednu symbolickou branku. Bylo to bezvadný. Kluci, kteří se sem sjeli a ty týmy, jsou opravdu velmi kvalitní. Každý rok to můžu posuzovat. Já hlavně děkuju všem teda, že za tu účast a samozřejmě o to mi víc těší, že vyhrál mužstvo mýho srdce Slavia Praha, ale myslím si, že ta účast je nejpodstatnější a že vlastně touto cestou můžu pozdravit vlastně tátu do toho fotbalového nebe. Kvalita soupeřů si myslím, že byla dobrá, byla tady Slávie, byly tady i jiné celky, jako je Příbram, Žatec. Trošičku mi tady scházela letos Sparta, ale ta bude zřejmě vytížená. Vím, že i kdysi dávno se sem vracela z Itálie, kde vyhrála velikánský pohár, ale obsazení celků si myslím, že bylo kvalitní. Syn mistra Evropy z roku 1976 se o budoucnost českého fotbalu nebojí. I tento turnaj ukázal, že se českému fotbalu blízká na lepší časy. Viděl jsem pár individualit, který se tady jako pohybovali po hřišti, ať už ze Slávie, nebo z Příbramy, nebo i z jiných těch oddílů, který sem přijeli. A jako já bych vyzvihl dneska úplně všechny. Slávia Praha, dnes 6. ročníku. Slávia Praha! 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 Praha!